to nemyslíš vážně na těch hřebíkách, to nemyslíš vážně, knedlo, jak může někdo knedlo tohleto unést? Prej, máte zrychlit, holky. No tak to chce potlesk, to je pecka! No ty krásu. Oh my god! Železný zekon dá stosinku! Nemám prej říkat, že bude 71. Ty krásu! Ježíš, čum na ty hřebíky, pane bože, to není možný. Pecka, kámo, ty seš borec! Jo! To si musím natočit ty hřebíky vzadu. No ty kokos, dobře, pěkně. Ty jsi prostě jadnika. Že, jo, ty tam máš nějakou takovou speciální klipsnu, jo? Jo, a už dobrý, už víš. Tak pozor, železný zekor. Taháme autíčko. Jo. Jo, jo, jo. To není možný, to není možný. To není možný, přátelé. Tohle není možný. Železný zekon! Uchem, pěkně autíčko. To nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně, to je pecka. Zdeňku, pojď! A ještě jeden metr na čáru! Jo! Je to tam! Tak to chce potlesk. Ucho dobrý? Je to v celku. Přátelé, tak to je pecka. Uchem! A teď to jdu zkusit já. Ano, mikrofon. Tak přátelé, jo, děkuju. Díky vám červenu zase něco jiného, díky jdu, teď už musím spát takhle. Mějte život rádi. Pomalu jezdíte. Pomalu pijte a hlavně pomalu pracujte. Ahoj, mějte se tu hezky. Díky moc! Železný zekon! Díky, kámo, seš velký borec. Woo! Pecka! Ucho dobrý, já to ještě zkontroluju. Jo, dobrý čověče, je to dobrý, ucho dobrý. Já děkuju panu řidícímu. Ano, ano. On mě až do páté třídy tahal za uši, já mu děkuju. Slyšeli jste to, tahal ho 3 dny za uši. A tak se mu to vyplatilo. Pecka, tohleto autíčko na uchu, respekt. Respekt, železný zekon, nádhera, bomba. Woo! Hodně na